Čau, já jsem Erik z Foodshopu, můj Instagram je když tady dole, přesně tady. A dneska točím úplně svůj první rozhovor v češtině a točím ho s Katem z Praga Union, takže čau, vítám tě tady u nás. Uděláme to dneska trošku netradičně, na místo, aby jsme se nejdřív ptali na módu a na boty, tak to obrátíme a nejdřív se budeme ptát na muziku a na život a pak se koukneme na boty. Máme připravené něco trošku speciálního, takže se máte na co těšit. Tak jo, tak začneme asi s muzikou. Dneska máte koncert, Tiskání vzduchu. Je to po dlouhý době, nebo? No, hrajeme každý víkend prakticky. Akorát v Praze. To nesmí být zase tak moc často, aby nepřestali chodit lidi. Takže vlastně pro Pražáky je to po nějaký době, ale pro nás je to every week business. Já jsem si naposledy hrál na Metronom festivalu, že jo? S Davidem Kularem jste měli jeden song. Se kamarád ptal, že to bylo takový jako trošku nejistý, tak právě si třeba se jako necítil úplně jako při tom songu, nebo? No, nejistý, tak ono, když takhle máš naběhnout, prostě rozjetý do koncertu na jednu písničku a zase odběhnout, to bych musel tu písničku předtím čtyřikrát si dát jakoby v backstage, abych tam naběhnul jako rozjetý, no, než se jakoby do toho dostaneš, tak to trvá rozhodně díl než jednu písničku, takže možná proto to tak bylo, asi jo. A obecně k tvý muzice. Momentálně připravuješ něco nového, protože poslední album, co vím, tak to je... Teď si můžu pět Co vím? Dneska jsem to studoval. Smrdě, jo. To vyšlo před necelým rokem, takže na novém sice už pracuju, ale myslím si, že dřív jak příští rok to asi nebude. Už mám jako docela dost beatů, dělám tři zápisky a čekám, až to z toho začne padat. A jsou se teďkon hodně jako zahraniční nebo je místní MCs jako na feety nebo do svý tvorby? Zahraniční, já už jsem si to jakž takž jakoby splnil, no, ještě mi furt zbývá ten KRS-One ho dohnat, takže si budem držet palce, ale no, pokud nepočítáš Slovensko, tak žádný zahraniční neplánuji. Já jsem koukal, tak jako takový největší jméno byl asi Master Ace. Asi jo, Master Ace, Edo G. Planet Asia, Cut Master Kurt, to asi všechno. A je nějaká jakoby gradace, co se týče jako inspirace v tvý tvorbě momentálně, protože je to už asi rok, co se ti narodila dcera, je to tak? Tak roka čtvrt, já jsem zkoukal právě na rozhovor DVTV a to bylo těsně předtím, že jo? A změnilo se něco od té doby? Obecně jako v hudbě? V hudbě? No, je na to méně času to dělat. Samozřejmě to takový troškovitý, že mezi tím musím odbíhat, ale to asi nevadí. Nic zvláštního se nezměnilo zatím, ale zatím, jak říkám, ještě ty písničky z toho nepadají a samozřejmě bych chtěl, aby to bylo zase někam posunutý, takže doufám, že nějaká změna proběhne, ale nebude to revoluce, bude to evoluce. A momentálně je to spíš, když píšeš, tak je to taková jakoby abstrakce nebo jako něco spíš konkrétního, protože já když poslouchám tvé věci, tak pro mě je to takový jako pražský soundtrack. No asi tak to je, jako já dělám zápisky, kudy chodím si, různě dlouhý, krátký. A pak, když mě napadne téma, tak z nich jako i čerpám. Takže abstrakce úplná to nebude. Vždycky to má nějaký jednotící téma, ale to zpracování může být více či méně abstraktní. No. Jak člověk napojuje na sebe nějaký ty zápisky z dříběžka a kombinuje to s tím, co píše na místě, tak prostě to vlastně ani jinak nejde. Občas musí ten most mezi těma věcma být takový abstraktnější, ale často o to víc vede k výsledku. A snažíš se třeba vyhýbat politickým tématům ve svým? Nesnažím se vyhýbat, ani se je nesnažím nějak vyhledávat, jako mně to přijde takový legrační, ta naše tady politická scéna. Že často mě přijde i líto věnovat jakoby 4 minuty z CDčka takovým debilům. Přemýšlel jsi někdy, že bys třeba sklouznul něčeho trošku jiného, jako než je přímo rap, že bys třeba vydal jako trošku jinou cestou, dělat něco víc artovějšího, nebo tohle to čeho zůstaneš vždycky? Tak já spíš jakoby tak čerpám z jiných takhle vlivů do toho svého rapu. Já nevím, já se necítím jako nějaký extra muzikant,
takže se asi nebudu spát nikomu jinému do řemesla, no. Jsem tam zabrousím do nějakého drum and bassu nebo tak, ale když to nemá zlámaný beat, tak to není nic pro mě. A drum and bass máš rád, nebo spíš tak okou krajově? Drum and bass mám rád. Jak říkám, mám rád všechno, co má hustý basy a zlámaný beaty, což je pro mě i drum and bass. Jeden příbuzný našeho kolegy tady je Přemek, který vám dělal právě jako obaly, jako na alba. Plánujete spolupráci do budoucna? No určitě, tak jako zatím maloval všechny Prago obaly, tak a já pevně doufám, že bude malovat i ty další, když budou. I případně, jestli se mi podaří dát dohromady nějakou tu knížku z těch textů, tak bych taky chtěl, aby ilustroval. Přemek má hustý styl. Já vím, že právě o knížce nebo něčem takovým, jako že bys chtěl dělat knížku, mluvil právě už jako... Ale se mnou je to na dlouhý lokte, no. Snažil se někdo jako přetáhnout do svého labelu za tu dobu, co děláš muziku? Nevím o tom. Já mám jakoby takový svůj label, ale jako, na kterém by dávám jenom ty svý věci. Takže nikdo se o to nějak ani nepokoušel. Že oni ty repový labely tak nefungují, jako že by někde někoho přetahovali a velký labely mají starostí dost. Já myslím, že takhle je to v pořádku, jak to je. Bych se nechal maximálně do ty nikdy. No a co vůbec říkáš jako na současnou rapovou scénu? Sleduješ to? Sleduju, snažím se jakoby, zůstávat v obraze. No tak jako jo, jsou super kapely, interpreti nebo MCs. A i ty, co tak moc super nejsou, jako to bylo vždycky, ale je jich docela víc a to zastoupení těch kvalitních je podle mě větší a větší. Má to vzestupnou tendenci určitě, no. I když ta scéna, tak jak byla dřív pohromadě držela, to už jako nedrží. Ale naštěstí to nemělo žádný vliv na to, jaká muzika vzniká, no. A na trap a na všechny tyhle, jakoby... nový soundy, který přijde ze zahraničí a skupení jako třeba Million Plus nebo Blackwood dělají. Líbí se ti to, nebo jakoby spíš to budeš nějaký přirozený vývoj a jde to mimo tebe? No, něco se mi líbí. Jako, a celkově to jakoby není moje úplně krovní skupina, že to je takový moc syntezátorový, jako, že, takový, a takový jak na jedno brdo hodně. Ale i mezi tím jsou lidi, kteří mě baví, vůbec to nějak neodsuzuju a tak, ale asi to dělat úplně nebudu, že bych udělal celou tripovou desku, to ne. To nechám těm mladým, ale to je fakt těm mladým spíš. No. Jsem zvědavý, jak dlouho ten trip jako bude v módě. No. A co třeba takový hororcore a Řezník a Sodoma Gomora a tyhle? Tak sám mám na kontě jednu hororcoreovou desku, takovou ve smyslu, jakým se to chápalo tenkrát. Řezník to chápe hodně přímočaře, ale je to celý metafora. Znám jak jeho, tak i tu partu kolem něj. A lidi často nevidějí, že to je fakt jenom metafora, že se nedostanou přes ty sprostý slova a ty příběhy a tak, což se jim vlastně nedivím ani moc jakoby některým, ale jako nesmí se to brát doslova, takže já proti tomu nic nemám, mně přijde jako, že mají co říct. Jo, ale oni to lidi berou hrozně vážně, jako já jsem se nedávno potkal se Řezníkem v Luceně backstage a hrozně dlouho jsme se povídali a on je jako hrozně fajn člověk, ale jako lidi jako neberou úplně, nebo neberou, ale jako nechápou, že to je vlastně jako metafora spíš. No ale má to, ale žije to, si pamatuju, že když končil ekonomku školu, tak si zvolil jako téma diplomové práce ekonomie v pohřebnictví. Což je stylový, já to cením a udělal to. A máš nějakého jakoby momentálně nejoblíbenějšího světového rapera, jako nejenom z těch old school lidí, ale jako momentálně jako figuruje jako na tom poli nejvíc? No, neřekl bych, že úplně rapera, ono už to je takový spíš desky, člověk má oblíbený, jako, že ne všichni dělají každou desku dobrou, ale jakoby dlouhodobě od začátku jako je můj vzor KRS-One, takže asi nemá cenu zmiňovat nikoho jiného než jeho. Přesunu se na jednu otázku k Chaosu. Je to něco, z čeho pořád čerpáš, nebo bereš to jako uzavřenou kapitolu? No je to součástí jako mojí minulosti, mýho vývoje, jakoby, takže to tam určitě jako je, nebo nebráním se tomu, ale vesměs je to asi jako uzavřený. No. Pochybuju, že někdy vznikne něco nového. Možná se někdy uskuteční nějaký koncert, ale jako
myslím si, že to mělo svoji roli ve své době a netřeba díkazit nějakýma pokusama o návrat. Obzvlášť, když kluci ostatní kromě Basy vlastně na pódiu nestáli celou tu dobu, jako, tak si nedokážu představit, když by to mělo se vrátit, tak jedině je lepší, než jaký to bylo, když to odcházelo. A to by bylo hodně práce, no. Spíš bych se soustředil na Prahu. OK, tak jo, tak přeskočíme k botám. Mám tady kousek, který ty si dělal ve spolupráci s Bota 66. Jak je to dlouho vůbec? Jí brdě, to je už tak 6 let. Takhle dlouho. A jak té kolaboraci vůbec došlo a co tě inspirovalo, nebo kdo tě oslovil jako vůbec k tomu? No, oslovil nás Zervox, jakoby ten, co to řeší ty designy skrze má našeho manažera Afra tehdejšího. A mně to přišlo jako dobrý nápad, tak jsem se toho zhostil, jako byl daný ten, jako ta bota byla daná a já jsem jakoby vlastně bolil jenom barvy. A tady Prago, pičo, že jo, na každý botě něco jiného. Bylo to zajímavý, bavilo by mě to, ale od té doby mě už nikdo s něčím takovým neoslovil. No jako ono jako víceméně moc Čechů, co má kolaboraci, s botama jako moc není, takže myslím, že to je fajn. No, původně tady mělo být logo, ne? Tady jako vepředu, že jo? Je tam z druhé strany. Jo, z druhé strany, já jsem viděl právě nějaký náčrty. Já jsem právě taky to chtěl, aby to bylo zepředu, ale oni to udělali takhle. Asi chtěli mít svoje logo. OK, no a já jsem zaslechl, že jsi velký sběratel Air Force Oneů. Viděl jsem nějakou fotku na Instagramu. Tak jsem si... Co? Víc jsem si trochu, no. to my všichni tady. Tak jsem si připravil pár kousků. Momentálně, co jsou, každý trošku z jiného soudku, tak se na to podíváme, jestli s tím máš problém. Mám to od něčeho trošku jednoduššího, tohle jsou klasický Air Force One 07 low, protože ty máš rád, ne, ty nízký. Tohle je vlastně úplně taková decentní klasika. Bledě modrá kůže s kanvasem. A tady ten summit je teda těžký na udržení v nějaký kondici. Co je vlastně jako takový tvůj jakoby styl u Bob, že jsem ukázal, že tam vlastně je taková všeho chuť, jakoby, jak barevný, tak je tak monotónní. No, jako mám rád asi spíš jako barevnější, ale jako vždycky to musí být v nějakém stylu něčeho, něco třeba, nevím, Jamajka, tak to má nějaký barvy jamajský nebo tak. A nebo pak jakoby člověk má jakoby ke každému různý barvy, jakoby třeba věcí, co nosí. Tak má něco, jako, aby si k tomu ladila ta bota a tak. Nebo jakoby, já to tak mám. No, dál tady mám ještě taky něco jako decentnějšího lehce. Jsou to vlastně taky low sedmičky, akorát jsou to ultraforsy. A takhle no. Vaše tatano. Co znamená ultraforce? To znamená ultraforce, to přímo nevím, ale tyhle ty jsou vlastně odlehčený. Takže když se vlastně nějaký potěžkáš, tak je extrémně lehká. Vlastně před asi rokem a něco, když Nike Air Force přišli s odlehčenou podrážkou, ten nejdřív byl na vysokých, na těch flightknitových a pak to dali jako i na zbytek. A mně se hrozně líbí jako tohle propracování, jak oni zašívají tu kůži. A jako hrozně jsou to fajn boty, které se dají jakoby zkombinovat jako s hodně outfitama. No. Ale není to úplně nic funky, takže se můžeme klidně přesunout k něčemu. Všem dobrý, v pohodě. Já jsem tady zkoušel jarový. No, mám tady něco podobnějšího. Dál tady máme Air Force 7 LV8. A ty už jsou trošku barevnější. A je to takováhle měňavka. Ty mám. Se upřímně hrozně líbí. Já jsem viděl poprvé na jednom youtuberovi, jsem spolu, jak se jmenuje, právě na Steel Conu v Anglii. A mě se ta barva hrozně líbí, protože ona je jako růžovo-modrá. Já je mám i ty bledě modrý a mám i ty kombinovaný. Tak ty jsem na té fotce neviděl, tak to je asi nějaká starší už. Jsem dokonce koupil tady. Aha, tak to už můj neznalost. Ale ty jsou pěkný, jo? Taky zrovna včera jsem ji viděl na sobě. Aha. Ale úplně nejvíc funky jsou ty, co mají ty panely z různých tady těch barev měnily. Jo. Jsou super. Který myslíš přesně. Tak. Pak tady mám asi úplně nejbarevnější, co jsou taky LV8 a... Takovýhle. Jsem si říkal, že by se ti mohli líbit. Koukal jsem na ně, to máš pravdu. Dokonce jsem si tady i koupil takový ty bledě modrý, co byly těsně před nima. Mm-hmm. Jsou pěkný, jo?
Akorát jsem si říkal, že děšel jsem se taky té držby, protože tady ty materiály nejsou... Zrát trháte na to materiál držela, no, ale mi se hrozně líbí, jak je perforovaný s těma koncema, jako měděnejma, prošívaný to logo, na obou stranách jiný. S tím vyhrajou. Taková všelochut, no, takový mix. Nechápu, jak vždycky můžou udržet tu cenu jako na normální hladině, to, když tam musí být nějaký ten Číňan, co se tam bude s těma kroužkama dávat. Těma. Já bych řekl, že na to stroj, ale jako nejsem si úplně jistý, ještě jsem v Číně nebyl na to podíl. No, tak jako stroj jenom kvůli jednomu, jako jednomu, jedný botě vlastně vyrábět stroj mě přijde jakoby taky neekonomický. Protože na více robotách to je ekonomické. Zrovna Nike to myslím, že jako docela dovolit, ale... Já se jako ujíždím na tom na Nike ID, jako že jsem asi 11 bot jsem si tam nechal, teda 11 Air Forceů, včetně těchto. Já jsem si říkal, že jako že nikde nemůžu najít ty, co máš právě v tom botníku, takže jsem si říkal, jako, co to jsou jako za skvosty. A poslední věc, co jsem tady připravil, tak to jsou v podstatě jakoby normálně jako high, tak jako asi nejposlednější jakoby model, a to jsou právě ty Flynetový. S tou odlehčenou podrážkou. Jak jsi na tom s vysokýma siluetama? Pár jsem jich zkusil, mě bolí jakoby noha z toho, když to mám vysoký, takže jako vysoký nenosím, ale některý mě se mi fakt jako líbí, vždycky si říkám, škoda, že nedělají ten design jako nízký, ale tady ty zrovna jo. Tyhle to dělají, no, právě zrovna. Ale to jsem zase ještě k tomu flyknitu jsem nějak zatím nepřilehnul. Že já jsem strašný prase vždycky a tak může se jako bomeje. Tady to nevím, co bych si moc... A to potřebuješ kreps, to právě nakrepovat ty boty a pak na koncert, no. Já jsem hrozně uvítal, že jako já taky miluji jako Air Force, ale nesnášel jsem je na léto, protože jsou prostě hrozně tlustí, jako. A tyhle ty jsou prostě jak ponožka. Takže jako, taky mám právě jedno. Mám pocit, že se blíží okamžik, kdy je vyzkouším, až udělají nějaký... tady budou dobře vypadat, ne jak svetr od babičky, tak třeba... Tak to asi zkusím, no. Dobrý, tak jo. Hele, já ti děkuju moc za rozhovor. Půjde svoukno nějaký tenisky dolů a vidíme se dneska večer. No, začínáme za hodinu. No, máme co dělat. Tak jo, hele, tak já ti moc děkuju. Taky díky.